Dobrý den, vítejte v malebné obci Tatiná, která se nachází pouhých 15 minut jízdy severně od Plzni. Jmenuji se Petr Čížek, jsem makléřem společnosti Next Reality a přináším vám nabídku prodeje nemovitosti, která prošla kompletní rekonstrukcí a přestavbou na moderní dům, bydlení a podnikání. Pojďme se na ní společně podívat. Obec Tatiná je obklopená přírodou a občanská vybavenost se nachází v blízkých obcích a samozřejmě v nedaleké Plzni. Na vše se pojďme podívat z dronu. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, kontaktujte mě a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také a já vám s prodejem či pronájmem vaší nemovitosti rád pomohu. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.